Let's sum up. This year we explored the failure of democracy. The social science brought our world to the brink of chaos. We talked about the vessel, the total control, the total instability that has lasted for generations. You know these facts. Have I taught you anything of value? Na malém paloučku usínal Šneček ve svém domečku. Přiletěl Káně se zubnou Šnečka, zůstala po něm jen slizová cestička. Lesa, na malém paloučku usínal Šneček ve svém domečku. Usínal unaven, vždyť jsme tu jenom nakrátko. Každý je jen malé, bezmocné. Každý je jen malé, bezmocné. Každý je jen malé, bezmocné zvířátko. Hlavu zdvihne a ví, co všechno stihne. Na, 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 na.